Další příspěvkem vystoupí doktorka Šárka Gravová z Ústavu domácí psychiatrie. Příspěvku paní docentky Křížové s příspěvkem, který naopak je, řekla bych, spíš mikroskopický. Nazvala jsem ten svůj příspěvek Srdeční člověk v uniformě. A chtěla bych se pokusit ukázat právě, jak se některé modely, které země na periferii západu, za kterou za něco takového by označila i Brazílii, jakým způsobem právě přejímají určité prvky nebo určité systémy, které přicházejí zvenčí, to znamená z Evropy, a jakým způsobem je přetvářejí tak, aby zároveň zůstaly věrné určité své vlastní tradici. Je zatím určitá představa, která dneska je z části odmítána, a to je představa literárního kritika Roberta Schwarze, který mluví o nepřípadných myšlenkách, kde je spora důvodá. A to, co mě tady jde, je ukázat, jak se ty myšlenky, které jsou nepřípadné, proměňují v něco, co je případného. Zabývám se literaturou na přelomu 19. a 20. století, kdy tím tématem klíčovým je modernita. Přijmout modernitu, abychom se mohli podílet alespoň z části na tom, co nabízí příslušnost k tomu euroamerickému okruhu. Jako motto jsem si vzala citát z povídky spisovatele Lynny Barneta, která se jmenuje Jak se dotyčný dostavil. A říká se to. Všechno na strážní stanici žilo v pokoji. Komisař sem nechodíval. Pokud to kdy udělal, jednou za měsíc, jednou za půl roku, jednou za rok, pokaždé se vyptával, nějaké vězení? Radostně mu zvěstovali, žádné, pane doktore. Tu se doktorovo čelo zachmuřilo, jako by v té nevyužívané šatlavě tušil blízkou smrt státu, civilizace i pokroku. Modernita tady je vnímána jako něco, když je moderní společnost, tak je to společnost, která má konflikt, která má normy, která osuzuje lidi do vězení. A pokud u nás v Brazílii něco takového není, znamená to, že nejsme dostatečně moderní. Podle jednoho z možných pojetí se moderní společnost od tradiční liší tím, že není založená na afektivních vazbách, ale je založená na racionální dohodě nebo smlouvě. Znamená to, že modernizaci provází určitý pohyb od starých společenských struktur, které jsou založeny na konkrétním styku s druhým člověkem a na sdílené zkušenosti světa a jako takové jsou povahy partikulární. Naproti tomu, na konci tohoto vývoje mají být struktury nové, které jsou založeny na neosobní zákonnosti, funkcionalitě a metodičnosti. A jako takové jsou povahy univerzální, respektive Evropané si myslí, že jsou povahy univerzální. Tam, kde vítězí modernita, vítězí neosobní racionalita vědy, vojenské síly a úřednického aparátu. Já teď udělám velmi rychlý exkurs do dějin Brazílie, protože se mně zdá, že to je důležité pro pochopení toho, co se posléze pokusím říct. V Brazílii byl nástup modernity relativně pozdní a byla to modernita, která přicházela zvenčí. Byla to nutnost, které se nebylo možné vyhnout. Znamenalo to dvě věci. V teorii to znamenalo zapojit se do diskuse o velkých otázkách doby,
A to znamenalo tu obrovskou Brazílii, která je dnes pátá největší země na světě, redukovat na jediný model se všemi zvláštnosti, se všemi různými specifickými momenty, na jediný model, a to je model pozitivistický. V praxi to zase znamenalo zapojit tu zemi do procesu šíření vymožeností vědecko-technické revoluce a řadit ji do sítě mezinárodního obchodu. Bez přijetí těchto podmínek je život, který si můžeme spolu určovat jako Brazilci, v zásadě nereálný. Ta modernita byla pozdní, nebo přišla pozdě z toho důvodu, že tomu v Brazílii bránily dvě podstatné věci. Za prvé to bylo otroctví, které bylo zrušené až v roce 1888, a za druhé to bylo vyhlášení republiky, k němuž došlo z části jako důsledek zrušení otroctví hned v roce 1889. Brazílie byla jediná latinskoamerická, jediná americká země, kde fungovala monarchie. Císařství od roku 1821 až do roku 1889. Ta země tím pádem má určitou tradici, v které se problémy řeší zhora. Nezávislost byla vyhlášena zhora rozhodnutím prince regenta portugalského a stejně podobně byla vyhlášena i republika. Na rozdíl od Hispánské Ameriky Brazílie neprošla žádným ozbrojeným bojem za nezávislost, a protože ozbrojený boj za nezávislost obvykle vedou vojáci, tak neměla ani zkušenost s opakovaně nastolovanými a poraženými vojenskými diktaturami. Když jsem říkala, že ta republika byla taky jakoby vyhlášena zhora, chtěla jsem tím říct to, že vlastně to byla vůle tří regimentů, které měly dohromady asi 500 mužů. Ten vojenský převrat vynesl do křesla prvního brazilského prezidenta maršála Deodora Fonseku, který byl paradoxně monarchista a osobní přítel sesazeného císaře a vůbec vyhlašovat republiku nechtěl. Skutečnými hybateli a ideologi republiky byli tzv. Jakobíni, vesměs absolventi Rio de Janeirské důstojnické školy. K této úloze napsal historik José Murillo de Carvalho, je uschopňovalo vzdělání, počet i hierarchické postavení. 15. listopadu 1889 jim však vítězství zajistila uniforma. To, že je vyhlašována republika, velká většina vojáků shromážděných na obou stranách náměstí aklamace nevěděla. Spojoval je duch korporace. Ideový profil těch Jakobínů, z těch republikánských radikálů, byl dán studijním programem důstojnické školy, v které se nevyučovalo ani tak vojenství, jako pozitivismus. Pozitivismus Augusta Comte a Emila Littrého, darwinovský a spencerovský evolucionismus, Athénův a Bachův determinismus. Republika, napsal o tom Lima Barreto roku 1921, se dostavila stroze a přísně. Přišla vyzbrojena Comtovou pozitivní politikou a jejími doplňky, šablí a karabinu. Nikoli náhodou nese brazilská vlajka od republiky dodnes nápis Řád a pokrok. Vojenská strohost a přísnost přitom byla v očích stoupenců republiky žádoucí. Právě od ní se totiž slibovali, že v zemi, která je neschopná si poradit s množstvím propuštěných otroků, zajistí univerzálnost zákona a vnese tak nová pravidla do starého latifundistického systému spjatého s císařstvím. Jenže na rozdíl od tohoto starého režimu, který vládl bez velkých vnitřních konfliktů 3/4 století, republika selhala hned v samých počátcích. Maršál Deodoro da Fonseca se rozhodl rozpustit kongres, který chtěl omezit prezidentské pravomoci, jenom pár měsíců po svém zvolení roku 1891. Nakonec mu nezbylo, než rezignovat. Na jeho místo ovšem nastoupil další voják, maršál Floriano Peixoto, ačkoliv podle ústavy se viceprezident mohl chopit vlády, jen pokud prezident vládl alespoň 2 roky.
vítězství neosobní racionality nad neformálními strukturami předmoderní společnosti se nekonalo. Vláda, jejíž legitimita byla vzhledem k okolnostem převratu napováženou, krátce rezignovala i na prostou zákonnost. 4 roky od vyhlášení republiky proto vypukl první konflikt mezi dvěma vojenskými složkami, spoura námořnictva. To se psalo v roku 1893. Právě do tohoto období situuje spisovatel Lima Barretu svůj vrcholný román Smutný konec Polikarpa Kvarezmy z roku 1911. Polikarpu Kvarezma je úvodem představen jako patriot, který po 30 letech vlasteneckého rozvažování, to cituji, studia a úvah, dospěl nyní do období, kdy mělo jeho úsilí vydat plody. Jeho dávné přesvědčení, že Brazílie je první země světa a jeho velká láska k vlasti, nyní dozrály k činům a měli ho k velkým podnikům. Něco ho neodbytně půdilo k tomu, aby jednal, přiložil ruku k dílu a uskutečnil své myšlenky. Celá proza je tak do jisté míry polemikou s vlastenčením, které odhlíží od reality, protože si vystačí s pouhými texty. Smutný konec tohoto poctivého protagonisty je dán právě tím, že se ideologii, která je rovněž jedním z vynálezů moderní doby, pokouší převést do reality. Tento nižší úředník na ministerstvu války nejprve hledá autenticky brazilské kořeny, kteráž to snaha ho dovede k tomu, že vítá své hosty po způsobu tupinambu srdcerivým pláčem a píše úřední přípisy v jazyce tupisko-guaranské. Když jazyk, který se omezoval na indiány žijící mimo rámec civilizace, posléze navrhne jako jazyk úřední, musí se sám odebrat tam, kam tato absurdu dovedená ideologie patří, totiž do blázince. Po druhé se pokouší vlastním zemědělským úsilím prokázat tvrzení o rajské úrodnosti země, když vyzběhovali už koloniální kronikáři. Řečeno Polikarpovými slovy, rozkvětu vroucně milované vlasti může přispět především dobrý zemědělský základ a oddaná péče o její úrodnou půdu. Ani toto snažení však nevede k úspěchu. Prostomyslný Polikarpu narazí na politikaření lokálních vůdců, kteří zničí každého, kdo cokoliv podniká bez jejich placeného požehnání. Naráží na celní bariéry, přemrštěnou cenu za dopravné a nevyhubitelné termity, kteří se k němu znovu a znovu stěhují ze sousedních pozemků. Výsledek, ke kterému dospívá, je, že výnosné hospodaření není možné bez reformy provedené zhora. Románovou shodou okolností se to stane právě v době vzpoury námořnictva a Polikarpu se ve třetím sledu vydává podpořit maršála Peixota v naději, že bude-li vzpoura poražena, maršál provede pevnou rukou vojáka zákonné změny, které jsou nutné pro prosperující zemědělství. Právě tuto třetí část románu jsem si vybrala za východisko pro své úvahy o různých podobách uniformy, které jsou zároveň jednou z možných odpovědí na otázku, proč pokusy o uplatnění racionálních postupů, které se v Evropě osvědčily, v místním prostředí selhaly. To téma dnes, poznámka na okraji, je velmi aktuální. Ta dlouhá a velmi hluboká krize, kterou Brazílie prochází od roku 2015 do dnes, nám znovu staví před oči něco, o čem jsme se v určitém období brazilského rozkvětu domnívali, že už je překonané. Polikarpu Kvaresma chtěl už v mládí sloužit vlasti jako voják. Zdravotní komise ho však seznala služby neschopným, stal se tedy alespoň úředníkem na ministerstvu války. Říká se tam, tam se cítil doma. Mezi vojáky, děly, veterány, listinami pod kilogramovými nánosy prachu, mezi názvy pušek a odbornými dělostřeleckými termíny, kde choval denně omluvní války, chrabrosti, vítězoslávy, která je v jádru vůní vlasti. I v jeho nejbližším okolí je mužů s vojenskou hodností celá řada. Na prvním místě je to překvapivě on sám. Polikarpu Kvarezma, čteme hned v první větě knihy, známý spíše jako major Kvarezma. V Brazílii totiž vedle armády a námořnictva existovala ještě národní garda. V zákoně z roku 1831 se píše, národní gardy jsou zřízeny, aby hájili ústavu, svobodu, nezávislost a celistvost říše.
aby udržovali veřejný klid a pořádek a napomáhali bojovým složkám při obraně hranic a pobřeží. Podle dikce i obsahu bychom soudili, že Národní gardy patří k nástrojům, jimiž neosobní stát zajišťuje nestranný, racionálně založený řád pro všechny své rasově i kulturně rozmanité obyvatele. Postupem času se ale příslušnost k této polovojenské organizaci, v níž musel povinně sloužit každý muž, jehož příjem překračoval určitou výši, stala z povinnosti výsadou. Služba říši se proměnila ve službu vlastnímu obrazu. Právě takto, dočítáme se později, přišel ke své hodnosti i major Kvarezmi. Jeho hlavní přítel z ministerstva vnitra ho zapsal na seznam příslušníků Národní gardy s touto hodností. Přestože příspěvky nikdy neplatil, začali ho titulovat jako majora a už se to vžilo. Ze začátku protestoval, ale když nedali jinak, nechal to být. Služební hierarchie, která má být z podstaty věci založena na přesných vnitřních pravidlech, aby byl zajištěn hladký chod příslušného útvaru, se z těchto pravidel vymyká a díky prostému přátelství s důležitou osobou se stává hierarchií společenskou společenským statusem. Služební hodnostní označení neboli šarže se stává hodností ve smyslu důstojenství, ne-li dokonce hodnoty. Tady udělám takovou maličkou poznámku na okraj. Hledala jsem si ve spisovném slovníku jazyka českého, co je to hodnost, jak to souvisí s tím, že je člověk hoden něčeho. A dočetla jsem se tam ke svému překvapení, že hodnost je úřad nebo funkce spojené s jistým významným postavením ve společnosti. Zdá se mi, že i spisovný slovník jazyka českého trochu přechází na brazilskou stranu, když nechápe hodnost jako něco, co určuje určité služební postavení, ale určuje to významné postavení ve společnosti. V této souvislosti nelze pominout nejznámější uniformu příslušníka Národní gardy v brazilské literatuře, a sice poručickou uniformu Jacobiny z povídky Zrcadlo, jejímž autorem je Machado de Assis. Postarší Jacobina zde vzpomíná na dobu, kdy byl jako 25-letý jmenován poručíkem Národní gardy. Jeho matka se vnula pýchou a štěstí. Jeho venkovská tetička si dokonce přeje, aby ji přijel ve stejnokroji navštívit. Na znamení úcty mu dokonce postaví do ložnice obrovské zrcadlo, nejcennější kus nábytku v jinak skromné domácnosti. Pravda je, říká Jacobina, že všechny tyhle věci, projevy přízně, pozornosti a laskavosti, ve mně navodily změnu. Poručík vymítil člověka. Jediná část občana, která mi zůstala, vztahovala se k naplňování hodnosti. Ta zbylá se rozpílila ve vzduchu a v minulosti. Stane se však, že souhrou různých okolností se bude lidí. A Jacobina začne zakoušet jakýsi nevysvětlitelný pocit, cítí se jako chodící neboštík, náměsíčník, loutka. Jeho nová identita, která ho staví nad lidi v okolí, je ohrožena. A to do té míry, že když na sebe pohledne potínu do zrcadla, to jeho postavu odráží mlhavě, rozmazeně, bez kontur, jako stín stín. Když Jacobina ztratil oporu v pohledu druhých, začal se obávat, že přijde o hrozu. Nakonec připadl na nápad obléknout si svou poručickou uniformu a hled ve skleněné ploše se zračila kompletní postava. Přestal jsem být automatem, stal jsem se živou bytostí, říká. Platí-li, jak píše Václav Bělohradský ve své studii o literatuře Rakouské říše, že středoevropské myšlení vyrůstá z pocitu absurdnosti tohoto úsilí, obléci nepořádnou energii života do uniform a zákonů, odmyslet definitivně od noční stránky života, od toho, co je jiné než zákon. Jacobina je jakkoliv přechodně příkladem jiné funkce uniformy. Ta, mimo představy sociologie 19. století o formování jedince společenskou funkcí, zceluje, co se už rozpadalo, dává vnější tvar tomu, co nemá tvar vnitřní, hodnost je sama o sobě hodnotou. Po vyhlášení republiky Národní garda vstupem vojsk na jeviště politických dějin postupně ztrácela význam
a uniformě důstojníka Národní gardy zbyla funkce především dekorativní. Jako když Quaresmův soused, generál Albernaz, dával dceru oddělení do slavnostní uniformy, v níž působil jako člen Národní gardy ve svátečním stejnokroji. Generál Albernaz je vůbec prototypem vojáka z povolání, viděného kritickým okem Livy Barretta. Hned na počátku románu ho vypravěč představuje takto. Na generálovi nebylo válečného nic, ani uniforma, protože tu snad ani neměl. Za celou svou vojenskou dráhu neviděl jedinou bitvu, nikdy mu nepřipadlo velení ani neudělal nic, co by se vztahovalo k jeho profesi a dělostřeleckému výcviku. Byl vždycky jen pobočníkem, asistentem, účetním či správcem skladu a v hodnosti generála odcházel do výslužby místa tajemníka vrchní vojenské rady. Albernaz je generál úředník, byrokrat. Mírumilovný, průměrný, dobrácký muž, jak ho charakterizuje vypravěč, jehož jedinou starostí bylo prodat 5 dcer a opatřit protekci synovi, aby na vojenské akademii prošel u zkoušek. Jakoby ta postava pocházela z osudu dobrého vojáka Švejka za světové války. Generálu v obzoru určují předpisy, zejména týkají-li se vedení účetní služebního postupu, dále pak úřadovny a spisovny se svými razítky a formuláři, oficiály a výsaři. Dalším vojákem z povolání je Albernazův přítel kontradmirál Kalgas, který byl, cituji, u námořnictva takřka odlikou toho, co představoval Albernaz v armádě. Jako velcí důstojník se narodil jen jednou za války z Paraguají a i to jen nakrátko. Kalgas je jednou z uniformovaných postav, na nich Lima Barretta dovádí představu o poměrech v brazilských vojenských složkách, Haškovský a Absurdum. Kalgas byl kdysi jako korvetní kapitán pověřen velením křižníku jménem Lima Baruš. Odjel proto do Mato Grossa, avšak na řece Paraguaju do toho jména nebyla. Na vašem místě bych ihned odjel k flotile v Rio Grande, poradil mu velitel. Kalgas však loď nenašel ani na horním toku Uruguay. Po měsíci nejistot ho napadlo, že by se mohla nacházet na Amazonce, tedy na opačném konci Brazílie. Cestou se při zastávce v Rio de Janeiro hlásil podle předpisu u náčelnictva ministerstva námořnictví. Byl zatčen a postaven před soud. Křižník Lima Baruš byl během války s Paraguají potopen, uzavírá lakonicky vyprávěč. Kalgasovo životní trauma nejlépe ukazuje, že realita úřadu s jeho fiktivně racionální koncepcí pořádku a realita zúřadovávaného světa jsou podobné rovnoběžkám, které se sice protínají, ale až nekonečně. Úřad a předpis jsou smyslem života i třetího do spolku, Inocencia Bustamanta, bývalého dobrovolníka s čestnou hodností majora, který chodil denně na generální štáb zjišťovat, co je nového se žádostí, kterou podal on sám nebo někdo jiný. Ani jeho Lima Barrettu nešel svůj, když ho nechá podporovat žádost muže, který jako čestný poručík a zároveň poručík Národní gardy vymáhal, aby byl povýšen na majora. Svůj požadovek zdůvazňoval tím, že 2 a 2 výložky jsou 4, a to znamená majora. Celý ten malicherný svět drobných starostí a osobních umanutostí by byl měle groteskní parodii ideálu neosobní racionality úřednického aparátu, který má postupovat na základě formalizovaných pravidel a předpisů, nebýt toho, že se život těchto komických postaviček odehrává v rámci nastupující vojenské diktatury a v Rio de Janeiro se schyluje k prvnímu ozbrojenému střetu. Prezidentský palác, v němž se uprostřed spoury námořnictva seznamujeme s maršálem Florianem Peixotem, je však vše jiné než sídlo pozitivistického řádu, který je třeba, jak velký rozum, prosadit v celé zemi. Vládne tady důvěrná atmosféra, nedřídka se naskytne pohled na pobočníky, ordonance a spojky, kteří ve svých rozetnutých uniformách divné dleže dřímají na pohovkách, nedbalost se snou vysvětnavostí. Sám diktátor nevypadá o mnoho řádněji. Přijímá s párátkem v ústech jako připomínkou nedávného oběda, nižší důstojníci nevlačí zraněno, šeptají mu do ucha a jeden z nich mu dokonce poklepe na rameno a s hlasitým důrazem řekne ráznost maršále.
Všechno tohle je součást nově zavedeného republikánského ceremoniálu. Nikdo není sebeméně překvapen, naopak někteří se při pohledu na to, jak ten chalífa, chán a emír postupuje, prosto řekému podřízenému zlomek své posvátnosti, dokonce radostně usmívají. Tam, kde měla republika ve srovnání s císařstvím nastolit moderní racionální řád, nalézáme domácí atmosféru založenou na blahoslovnosti patriarchy. Na místě univerzálně platných zákonů a nařízení nalézáme opovržení pravidly stejně jako normativně předepsaným oděvem. Nositelé pokroku se chovají podle pravidel předmoderního světa. V čele státu nestojí nejvyšší funkcionář, který je sám vázaný předpisy, nýbrž chalífa, chán a emír. Tenhle ten proces popsal brazilský historik a esejista Sergio Buarque de Holanda v knize Kořeny Brazílie termínem srdečný člověk. Tenhle ten srdečný člověk je protikladem klíčového činitele modernity podle Webera, totiž skančlivého protestanta. Srdečnost již cestovatelé hodnotí jako přívětivou pohostinnost a velkorysost je ve skutečnosti škodlivá. Znamená to, že srdeční člověk má hrůzu z formalizovaných vztahů, znamená to, že touží po vytvoření důvěrnosti a srdečnosti a tím pádem je základní překážkou modernizace. Zásadní jsou pro něj rodinné vztahy, které jsou jakoukoliv vzorovou formou společenského organismu. Srdečný člověk nechápe rozdíl mezi veřejnou a soukromou sférou, zejména mezi státem a rodinou. Absence rozdílu mezi soukromou a veřejnou sférou určuje nejen život vojenských úředníků různých hodností, ale i život samotného prezidenta Floriana Peixota. Ještě jeden krátký citát. Existoval ještě jeden rys maršála Peixota, dobře vysvětlující jeho pohnutky a činy. Byla to jeho hluboce zakořeněná láska k rodině, která v sobě měla cosi patriarchálního a starodrlého, co se s postupem civilizace pomalu vytrácí. Neúspěšné hospodaření na jeho dvou zemědělských statcích ho přivedlo do neutěšené situace a maršál chtěl umřít a odkázat je rodině zatížené dluhy. Poněvadž to byl člověk poctivý a čestný, jeho jedinou nadějí bylo našetřit si zdráže. O to pramenilo jeho kolísání a hra na obě strany, bez nich by si byl neudržel výnosná místa, která zaujímal a z téže příčiny si jako klíště držel prezidentského křesla. To jediné, co je nakonec v románě moderní, je postoj Polikarpa Kvarezmy. Polikarpa Kvarezmy, který narukuje, je poslán do boje a teprve v tu chvíli si uvědomí, že jeho ideologie nekorespondovala s realitou. Nakonec je raněn, stává se dozorcem zatčených vojáků z té protější strany a když je svědkem toho, jak arbitrárně jsou vybíráni ti, kteří mají být popraveni, dospívá k závěru, že toto není něco, co je slučitelné s jeho svědomím. Je to zcela v intencích Hany Arendtové, která píše, distance od skutečnosti a bezideovost mohou být mnohem nebezpečnější než všechny brutální instinkty vrozené člověku. Teprve tehdy se z člověka sloužícího ideji stává hrdina, který odmítá splnit svůj úkol z pouhé solidarity s druhým člověkem. To moderní je jeho pokušení, které je pokušením konat dobro navzdory mašinérii a příkazů zhora. Duchem malí vojáci přitom žijí tak, jak žili celý život, děj se, co dějí. Polikarpa Kvarezmy, odsouzeného za svůj protest k smrti, se z nich nezastane ani jediný. Zhatilo by to jejich služební postup, znesnadnilo život věnovaný studiu nesmyslných zákonů a prosazování malicherných požadavků. Jak říká Bělohradský, vzpoura nikdy nevítězí, ale nachází svůj smysl lidské paměti. Zvyšuje společenskou odolnost proti banálnosti, proti banálnímu zlu.
Děkuji za pozornost a omlouvám se za to, že je to. Děkujeme za příspěvek a prosím krátkou stručnou diskuzi. Jenom kratičkou poznámku nebo dotaz. Ty jsi říkal na začátku, že oni vycházejí z Comte, z Littrého a prostě z těch francouzských pozitivistů, co je celkem jasné. Jak se staví k tomu závěrečnému comtovskému období, kdy ten pozitivismus ústí v takový jako náboženský mysticismus, jak si staví ty kapličky, to je své milé a tak dále. Nějak rezonovalo tam taky nějak, nebo si vzali jenom tu část toho comtovského pozitivismu, než to začalo spadat úplně ve svůj opak? Mohla bych říct, že v celku spíš naopak, protože do těch periferních oblastí přicházejí ty vlivy zvenčí někdy neúplně v přesném chronologickém sledu. A v Brazílii existovala pozitivistická církev, která existuje dodnes, která měla poměrně velký počet stoupenců. A Brazilci použili tohleto závěrečné kontovo období naopak k tomu, aby vyřešili jeden ze svých velkých problémů, a to je srovnat se s rasismem. V Brazílii podle sčítání lidu z roku 1872 bylo dohromady 58% černochů a míšenců. To znamená, ta evoluce je prostě odsoudila na prostě outsidery dějin. A pozitivisté právě na základě toho posledního kontovského období Dekom říká, že nejdůležitějším principem je láska. Převrátili celý ten pozitivismus na hlavu, protože řekli, že ti, kteří jsou nejafektivnější, ti, kteří jsou schopni nejhlubších citů, jsou černoši. A proto právě jim patří budoucnost.